Zdar, opět jedu na fotbal, nestíhám, takže musím rychle a bude to klasicky, ukážem foodzonu, všechno možný, tentokrát tam bude prohlídka i busu baníkovského, takže to si ukážem taky. A co vím, co jsem psal, tak měl by tam být i Bráník, jestli ho neznáte, tak je to člověk, který točí vlogy ze zápasu, jezdí všude možně po republice i mimo ní. A když dával storíčko, že jede na fotbal minulý týden, tak jsem mu psal, jestli v neděli přijede na Baník za nama, psal, že jo. Teď už dával storyčko i s heslem o náramky nejspíš, takže třeba ho potkáme, projdu to tam celý, food zónu, všechno kolem. A i autobus, který si taky ukážem, jak jsem říkal už. A bude to pecka, hrajeme se Slávkou, takže já doufám, že to nějak zandáme, že neuděláme ostudu. Že to prostě dáme v klídku, že aspoň nějaký gól a tam chodíme. A prostě bude to bomba, nevím, kolik toho dneska řeknu nebo neřeknu. Fit už mám na sobě, dneska se jde v černým. Napište mi, kolik jste si mysleli, že dopadne tenhle zápas. Já doufám výhru třeba 3-2 pro nás, ale asi spíš to výhra nebude, jak znám Baník. Ale může to být zajímavé, nemusí. Já už jdu teďka na tramvaj, takže se vám ozvu potom přímo ze staďáku. Jak na to tak koukám, bude docela problém tady najít Bráníka, protože když na to podíváte, to vypadá hodně přeplněně. Takže já se jdu dostat přes ochranku a zkusím najít Bráňu. No, nátlak tu je velký, ale my jdeme tam na autobus Baníku se podívat. Musím počkat v frontě, ale už tam budem, takže natáčím, jdu dovnitř. Vypadá to dobře. Sedačky klasické. Vypadá to prostě jak klasický autobus. Jenom to je prostě hráčský. Nějak asi dobrý. Takže já myslím, vzadu to vypadá stejně. Já myslím, že můžeme jít ven, to bus to je hezké, že to bylo z prohlídky busu, myslím si, že zajímavý autobus, hezký autobus, tak jo, jdu pokračovat v hledání Bráníka. Menší problém, bo jestli Bráník šel na hlavní, tak tam já se nedostanu, co znamená, že ho nebudu moc potkat, takže já tu musím projít ještě znovu food zónu a projít to tady a doufat třeba, že když není na hlavní, tak bude se mnou na beč. To je jediný, co já můžu doufat. Tak asi půjdu. Bráníka jsem nepotkal, takže permici mám přichystanou, tak to prostě pípnu a půjdu a budu doufat, že sedí na stejném jak já, bo když šel na Celtic, tak seděl na stejném placeu, ale když šel na Spartu, tak seděl na Ačku, no, takže to bude zajímavé. Sem půjdu, tady je menší fronta. Jo, vidí. Tak, jsem tu, musel jsem to tam dát jinak, bo to blblo, ale schovám si permu a zkusím pohledat tady. Kdyby nic, tak jsem čapnul aspoň kofolku, jakože znám ho tady u mě na fotbálku, takže teď si prostě budu sednout jenom, jo, půjdu na své místo, budu koukat všude kolem sebe, jestli náhodou tam nebude Vojta a hol, budu jenom doufat, že ho prostě potkám a když ne, tak mám smůlu a on zrovna bude se jedna hlavní. Tak mi držte palce, já si jdu pít svoji kofolčičku, jdu si zatím jenom učit sezení a čekání na Bráníka, jestli tam bude. A už to začíná. Technik.
šišky taky něco vypouštějou, no, ale je to slabý. Oni to prostě zase otočili na jejich stranu
a vedou zás po rohu. Jak proti Spartě, tak proti Slávii jsme z rohu dostali gól, kámo. To není možný. To lidi ohnou v troj, kámo. Tady už je Silvestr, prácho. To je ono. Jenom máme všichni dobré. Bose, Tanko prostě nabídl nějakého hráče a dostal instantní redku oku půl hodiny před koncem. Absolutně nechápu, co se stalo, ale abdolají kámo, bože 25 hodiny před koncem, dostal kámo redku, totálně úplně ale kámo, to je škoda, nechápu, vůbec nic, nechápu. Dobře, nedá se nic dělat. Vidíme se na hře, mějte se fajn.